Číselný obor 0 až 100. Strana 11, cvičení 1. Nyní se podíváme na opakované sčítání 8. 10x8 krychlí. Vidím, že je to 80. Ale jak jsem se k tomu dostal? Matýsku, kouzelná tabule. Zapni a jdeme na to. Tak co se tam objeví? Jednou krát 8 krychlí hromádka a spočítáme 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Opravdu na té hromádce je 8 krychlí. Teď ji budeme opakovat. 2 x 8 krychlí, dvě hromádky po 8. 8 plus 8 rovná se 16. Zatím to je lehké. 3 x 8 krychlí. 3 hromádky po 8. 8, 16, 24. Jo, už jsem si vzpomněl. Třikrát jsem přičetl.

8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, plus 8, 64. 9 krát 8 krychlí. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64, plus 8, 72. 10 krát 8 krychlí, to už jsme si tam ukazovali, bude 80.

kdy postupně přičítáme 8, mohli ještě jednou zopakovat. Začneme nulou, že nemáme nic. Plus 8. 8. Plus 8. 16. Plus 8. 24. Plus 8. 32. Plus 8. 40. Plus 8. 48 plus 8, 56, plus dalších 8, 64, plus 8, 72, plus 8, 80. Vrátíme se do prvního cvičení a najdeme, kde se postupně přičítá osmička. Osm. Tady vidím, tady jsou hromádky po osmi, kolik jich je? 1, 2, 3, 4, 5... Pětkrát mám přičíst 8. 8 plus 8, teď po třetí, teď po čtvrté, teď po páté. Teď se mi ta řada bude hodit. Buď to budu přičítat pracně, nebo už si trošku tu řadu pamatuji. 8, 16, 24, 32, 40. Pětkrát osm přičtená, osmička přičtená rovná se čtyřicet. Je tady ještě něco v druhém sloupečku? Tady. Sedmkrát osm, ježíš Maria. Jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát. 7x8. Kdybych si to chtěl představit na znázornění, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7x8 až sem. 7. 7x. Tak, teď to sečteme. Ježíš. 8, 16, 24, 32, 40, 48 plus 8, 56. 7x8 rovná se 56. No, možná, že někdy přijdeme na to, že místo tohodle by bylo lepší psát. Tohle, co vy na to? No, třeba se k tomu dostanete, ale nejdříve se opravdu naučte tuhle tu řadu.